Jak je tvůj celkový den z dnešního zápasu? Tak začátek jsme se zase nechali utíct, vlastně prohrávali jsme 2-0, potom se nám podařilo ten zápas dotáhnout. Škoda, že nějakou vlastní nedisciplinovostí a zbytečnýma emocema jsme soupeři dovolili dostat se do přesilové hry a tam jsme to bohužel nezvládli a dvakrát jsme v ní inkasovali. Potom už se nám nepodařilo ten zápas dotáhnout. Jak hodnotíš svůj dnešní výkon? Tak když se hraje proti takovýhlemu soupeři, jako je Mladá Boleslav, tak těch střel je hodně a člověk něco chytí, nic výjimečného a makáme další. Dobře, díky.